Tak začneme samozřejmě tou první, kterou dal ve 14. minutě Viktor Espindola překvapivě přes celé hřiště, první střelec finále 2024, když využil první nepovedené a vlastně možná jediné rány Ondřeje Vahaly, co si vzpomínám za celé utkání, pak už se o to nepokusil. Plzeň, klíčový moment možná zápasu, odpověď ještě do přestávky, 40 vteřin před poločasem Kaká na 1-1, mohl přidat i druhý gol ve druhé půli po faulu Espindoli na Tomáše Vnuka, ale penaltu neproměnil, dvoumetrový gólman Chrudim mu ji chytil. Chrudim pak získala náskok zpátky, i když David Drost tady trefil tyč z obrovské šance, Pavel Drost, a neuspěl ani s patičkou, Radim Záruba pak ale nadspal balon do břevna. Jinam to ani nešlo, podvingl pěkně a Chrudim vedla 2-1. Jenže o tu radost z náskoku přišla po 3 minutách, když se z těžkého úhlu trefil Vitinho. No a zápas a celé první finále rozhodl individuálně Chcikaká, odlepil se od Igora Martince a schoval balon za jednoho domácího i jednoho hostujícího hráče a zajistil tak náskok 3-2.